už oficiálně krásné odpoledne, teda vlastně poledne, dámy a pánové. Dopoledne ještě. Ještě vlastně dopoledne. Ještě pár minut dopoledne. Ano, 11 hodin a 39 minut mám dojet, teď jsem se díval. No tak to je krásné. Tak dámy a pánové, my vás zdravíme. Já se jmenuji Petr Jablonský, tohle je Nikol Votrubová a my jsme za vámi dnes přijeli s takovým pořadem, který se jmenuje Jak se dělá show business. V podstatě jde o to, že já, jak víte, tak se znám se spoustou známých osobností. Jinak tu znělku už bychom poprosili, když tak stáhnout, protože bychom mysleli, že nám to bude trošku do fade-outu. A byl to tvůj vymysl. Ale zajímavý podkres to každopádně je. Tak výborně. Přátelé, já se znám ze spoustou zajímavých osobností a Nikol právě začíná v tom showbiznisu. Pokud ji neznáte, já vám ji nejdřív představím, jsem tě nepustil zatím ke slovu. No to nevadí, já jsem ukecaný. Já vůbec nemusím být vlastně. Přátelé, tak Nikol Votrubová, jestli ji nepoznáváte nebo neznáte, tak ona se zúčastnila poslední Superstar 2021, jo? Je to tak. Já myslím, že poměrně dost úspěšně. No, bylo to skoro to finále, skoro, myslím, že to bylo opravdu kousíček před tou bránou. No, zajímavý, to skoro záleží, jak to pojmeš, to slovo skoro. Je to skoro, no prostě ti zkazil ten duet a ty jsi byla dobrá, to byl špatný, nebudem rozebírat. Každopádně byla velice akční a aktivní, protože už po skončení soutěže, přátelé, vydala několik písniček, jo. Dokonce v rádiu vítězila v hitparádách, jo. Mnozí kolegové mladí si ji vlastně přizvali ke spolupráci a tak dále, takže ona skutečně má jaksi ten potenciál. A to je červená, můžu. V tom showbiznesu taky důležitý to prodat, jako, když už prodáváš jako cokoliv, tak musíš prostě ty lidi navladit, jo? Že za něco prostě stojíš. Jo, a ti mladí lidi, to vám řeknu kolikrát, já nevím, teď jsem si slyšel takovou příhodu, že týpek na baru na nějaký prostě VIP akci se tam setkal s jistou dívkou a to byla nějaká z reality show, nějaká taková ta hvězdička, že jo, a ona prostě tam seděla, ty se jako se před ním začala vlnit a říkala, ahoj, tak se teda představím, a já jsem teda Sandra, a jsem teda influencerka, modelka na Instagramu a prostě... A co ten týpek? No on říkal, to je skvělý, já taky umím úplnýho... Takže, ale to si samozřejmě nemyslím o tobě. Jo, teď jsem to chtěla říct, tohle si o mě doufám nemyslíš. Ne, to ne, naopak ty to děláš dobře, děláš to. Moje přátelé, Nikol má krásný hlas. Jo, uslyšíte ji za chvilku a já se pokusím jí jaksi poradit a možná i vám poradit, které zajímá ten show business, ta backstage, jak to chodí, jo, tak jak... Mě to zajímá moc. No, to nejsi sama, jo, i takový Chris Isaac, to byl slavný muzikant, tak řekl kdysi, že dělat show business je úžasné v tom, že můžeš nosit bezva šaty a chodit pozdě spát, jo, to chce každý, pochopitelně, jo. Já se tak těším právě, až se o téhle baronže něco dozvím, protože právě teprve začínám, tak jsem na to zvědavá. Můžeš se spolehnout. Přátelé, já jsem pozvu dneska x těch známých osobností a oni vám, i tady Nikol hlavně, poradí, jako jak se v tom showbiznisu prostě nestratit, jo, naopak jak zaujmout a podobně. Jo, takže ty z toho nebudeš mít, jako vlastně ty budeš mít zadarmo rady a nic. To je super, a co ty? No tak já bych si pro dnešek vzal oba a ty naše honoráře, jestli nevadí. Jo. No ne, tak to by tě zkazilo, prachy, na to ještě nejsi připravená. Jasně, takže tímto já už se vlastně učím, jak to v tom showbiznesu chodí, no, to se mám na co těšit. No a na co se asi podle tebe těší diváci? No nevím, na tebe. Ne, no určitě na tebe, protože někteří tě třeba neznají a někteří tě znají, tak se těší dvakrát na písničku. Takže dámy a pánové, Nikol Votrubová. Petr Jablonský. Tak dámy a pánové, děkuju za krásný úvod, to jsem nečekala opravdu, až se mi u toho udělalo horko a to jsem ve stínu. A já jsem si říkala, že první písničku bych zaspívala takovou, kterou určitě budete všichni dobře znát, bude to česky, takže pokud budete chtít, budete mít chuť, můžete si samozřejmě zatančit, tady je taneční parket obrovský, anebo alespoň si se mnou zaspívat. Já vám totiž zaspívám píseň od skupiny Miraj a jmenuje se Chci tančit. Už jste slyšeli tu zvukovku předtím, tak to je ona. Jdeme na to. Život plyne dál, nechci promarnit ho v jistotách, než bych na břehu stál, radši 100krát bych si na dno sát. A sám si píšu scénář svého
osudu. A věř mi, dokud dýchám, jen kompars nebudu, chci tančit zimou i létem, projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, počítat hvězdy, dokud nezačne svítat. Já chci tančit zimou i létem, projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, dokud budu jenom trochu vnímat. A vidím, že už se někteří přidávají, to mám radost. Tak jdeme dál. Vždyť teď je tady a zítra je v dálce. Včera už to bylo, tak mi dovol smát se. Tak nech mě jenom dýchat, na chvíli běž, dej si klidně na čas, jestli chceš. Já nechci ten závod, já chci jen žít a zpívat dokola si na celý byt. A máme tady první tanečníky. Já chci tančit zimou i létem, projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, počítat hvězdy, dokud nezačne svítat. Já chci tančit zimou i létem, projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, dokud budu jenom trochu vnímat. Já chci tančit zimou i létem, projít bez starostí celým širým světem, večer pít víno, na nebe se dívat, dokud budu jenom trochu vnímat. Děkuji vám moc krát. Děkuji i našim prvním tanečníkům, úžasným. No a my se tady teď vystřídáme. Tak pojď, teď je to na tobě. No ano. Dámy a pánové, Nikol Votrubová. Zatleskejte ještě, já myslím, že... Petr Jablonský. Tady tahleta verze, přátelé, mně se teda líbí víc než ta Mirajova, ale to nechám samozřejmě na vás. Každopádně my jsme tady dneska se rozhodli řešit vlastně ten show business, který zábavní průmysl, kam teď jakoby Nikol taky vstupuje jako mladá zpěvačka. No a já jsem slíbil, že jí trošku poradím pomocí těch známých osobností. A já si myslím, že i ta politika je takový show business. Teď máme volební rok, tak vidíte to sami, jako se předvádějí ti politici a jsou to opravdu kolikrát neuvěřitelné herecké výkony. Tak bychom se mohli zeptat právě i těch našich představitelů, jo? Vlastně co ta politika má třeba společného s tím showbiznesem a podobně. No tak máme tady, přátelé, ty nejvyšší z nejvyšších. Já jsem pozval opravdu takové ty figury,